Dneska vás vítám u videa, dneska jsme tady s Denisem a my budeme natáčet opening, počkej, opening čokolády ne. My si natočíme totiž, no nic, my budeme natáčet opening nějakého jídla. My budeme natáčet, tak děda vyšel vlastně nějakýho. Okay, pojďem. Tamhle je. Už zalez. Naše oběť za znásilnění, teda co? Jo, jako, my tady no nic. Hele. zabiják. To je zabiják. On se na nás podíval. OK. Do Čonga, tamhle do toho žlutého baráku, ale já jdu. No tak jo, tak já jdu taky. A koupíme si jednu brilantní věc za moje prašule. Kolik tě to stálo, tady ta čokoláška? 40 korun, tak jako hodně. 10 korun ti. Teda 10 korun ti zbývá, nechybí. Já jsem vymaštěnej jak řízeček reálně. Pak jak řízeček. Přidal jsem si na podle sálovky, takže nevím, že pořád. Moře úsměvem Čonga a ukážu vám, co si jdeme koupit. Ty vole, oni mají tady dost Durexu. A my si jdeme koupit něco za 20, nebo já se podívám, kolik mám prašulí. Já nestejnu. Počkej, 20. A co tady máme ještě? Kam dělej. Máme 30 korun. Co si koupíme něco perfektního. Tady jsem potají skenoval fyzitry. Mají tady zase koupit. Di. Počkej, já jsem Jahoda, já si chci koupit. Pusu. Ať nebudu zprostý. Za 30 korun tady tohle. Jakou rybí mrtnou, dělej. Počkej, co tu máme? Já si koupím čokoládu. To je úplně nejlevnější bomba. Jak to tam dát? Počkej, já tady dám 2. Já jsem idiot, já mám 12 korun, dal jsem tam 20. Tik-tak, já ho jde na schody. OK. Zavřem. Čekujte, hoši. Máme tady tedy fripsy, který si jdem ochutnat. Ale přitom jde zpátky do školy, kde jsem si naplně sálovky. Fail. Ozveme se vám, až budeme ve škole. Moře úsměvu, vel. A jo, děda. On se do nás podívá. Fakt se ho bojíš. Jako vážně. Ty vole, on jde za náma utíže. Cumlá si zmrzlinku. Informace o víkendu budu natáčet v sobotu, možná v neděli, nějak tak. A vyberte si jako, no vy se nemůžete vybrat. Prostě udělám vám to smajlíkem. Palec nahoru je FC Mobile. Tipnej smajlík, jako ten, co brčí smíchy prostě. Ten hehehe, tak bude znamenat, že buď natačíme Roblox nebo Minecraft. Vycumlejte se! Hoši. Ty seš Jahoda taky dobrá. Tak, čekáme u školy. To bude dobrých 50 let. Ty hoši. Štěstí, zákaz kouření. Potajíčku. Potají se musíme vlízt, protože už je 7 hodina a musíme být potichu. A jsme tady ve šatně. Já mám skřínku tady, já vám nebudu ukazovat jméno. Můj kámoš je. Nech mě bejt. My jsme si koupili fripsy. A ty to natáčíš? Jo, natáčím, ale ne na YouTube, na WhatsApp. Je to běží a jdeme. Už je 7 hodina. Vycházení z hodiny, teda ze školy #2.
Vycházení z hodiny. Máme tady týpečka. Spartana. A ne, nic takového. Nesmíme tuhle, protože já jsem tak. Mám se přerazil. A teď konečně, já si tady Konečně jdem domů, takže... Přesně. On mě začíná honit. To jo, no. Ne, že my. Máš to To po mně. Já jsem se bál na jeho. Jo, mám. Proč to mám zumlít? Hošani, už nastal tenhle čas otevřít. Tady je můj nevlastní bratr, nebo není to úplně bratr, spíš spolužák. Otevří fripsy a... To je šťavnaté. Fuj, ty máte. No. Nevybral jsem úplně zrovna ty nejlepší. Mi z toho play. A jako když si zvykneš, tak... Tak jo. ASMR. Bezod! Dělej. Už to je skoro polosežraný, ale otevřel to úplně džembilně. No. Doporučuji, kupujte si vepřové tacky v Vietnamci. Je to blízko kebabu. A dám tímto dobrých. Hej! Co tady děláš? Kdo tě sem pustil? Bus! Ten nádor. Dáme k tomu 8 z 10. Co ty? Tak jo, docela dobrý, ale uznávám 7 z 10. Budu natáčet tady dál, ale... Gas! Tady přimlej jsme zbytky, ale... Jdem dál. Kolika? Třeba 16. Oh shit, no tak to bude hodně. Já mám zápas. Nope. Píha. Je to asi mera celkem. RIP Frips. Loučení s mým spolužákem. No nic. Už to nám nic bylo sám. Prázdný bylo to mega dobrý, jako. Říkám, že to úplně bylo sní, ale dá se to. Víkendu bude video, možná i teď. Ale zrovna teď začínám. A chci si, abych sem dosáhl 1000 odběratelů, protože já vím, že to teď bude cringe video, ale co se dá dělat? Spíš jako tady vychodím číle, ať přijdeš a mám umaštěný prst, to není vidět. Super. A jdeme domů. Co to bylo? Tyhle už 7 krásky tady jsou, kam. Tuším se. A já bych tě chtěl pozdravit, takže čau.